Tak, sme tu, bola to iba krátka pauza, som sa stihol trošičku refreshnúť na ďalšiu, tú rozhodujúcu tretiu hru tejto série, ktorú máme King Gaming EG. Nebudem tu sám, pomôže mi aj Poko, ktorého idem teraz odmutovať a ideme ho spolu privítať, jo? Nazdáreček Poko. Zdar. To bol veľkolepý príchod. Ja sa nemôžu dočkať, pretože mi řečeno za posled... počkej. Než se rozpovídám, musel jsem měnit mikrofon, protože vedle mě holky hrajou Join Dota Ligu. Viděl jsem tam nějaké lobby, no, viděl jsem tam nějaké lobby. Ano, že Hanka mluví nahlas, takže jsem musel přejít na mikrofon ze sluchátek. Ten jsem nastavoval teď na posledních, takže byste měli nějaké výhrady k mému mikrofonu, mi to prosím No, ještě už teraz hned mám prvu, jinak jako je to všecko v pohodě, akurát, že ti to někdy odreže na konci vety, takže tam musíš dát jakoby větší tu, víš co. Tu citlivosť. Tak, ten to zlepšil a uvidíme, teď to vypadá, že to svítí celou dobu, takže mi to asi bere celou dobu. Teraz ale ešte počujem krásne. Budu to ešte tak upravovať. A ja bych sa dostal ke svojej pôvodní myšlence. Ja som strašne nahypovaný, že sa vôbec k niečomu takovému dostanu, pretože od hubu som prakticky nebyl doma na počítači, více či méně. Dream League som ale sledoval. Niektoré hry dokonce i živie. Mám na té nějaké statistiky a jsem z toho strašně nadšený. No já jako za mě prostě, to je úplně, celý tento turnaj úplně nějak odštartoval Číňanou všetkých, protože ty prostě neskutečně ničia. Secreti včera prehrali proti VG Gaming tu 2-1 sériu, čo bol úplný upset prostě, který nikdo nečakal úplně a teraz King Gaming môžu spôsobiť další čínský upset. Já jsem spokojený, protože pro mě nejvíc easy body. Já už využívám naplno té nové aplikace, kterou Valve vydalo. To, a vyhrál jsem na Witchi, kteří porazili Secrety, vyhrál jsem na Chaos, kteří porazili Liquid. Mm-hmm. A ještě něco, JStorm, kteří porazili Navi. Teď už jenom čekám, že Fnatic porazí Virtus Pro a bude to dokonale. já jako popravdě... Ja tu mám lose, pretože som dal na Secretov samozrejme. Aj. Potom som dal samozrejme na Liquidov, to je takisto lose. A teraz mám predict na EG ešte, actually v tej apke, takže to by museli teraz EG vyhrať proti Keen Gaming, ale tá druhá hra, tá bola úplne neskutočne tučná. Pozeral si tú druhú hru teraz? Jo, videl som. Kúkal som. Tá bola fakt ako hustá, teda. Já jsem s King Gaming příjemně překvapený, oni dlouhou dobu se vlastně na žádném větším turnaji neobjevili. Tak si myslím, že i proto Liquidi tak moc prohráli v té skupinové fázi, že jim to tak moc nevyšlo proti ním, protože jakby podle mě třeba neměli tolik informací a o to se jim to nepodařilo. Takže jsem překvapený z toho, že se vůbec takhle dostali do upper bracketu ze skupiny a ještě z takové skupiny. A myslím si, že nejenom, že porazili Liquidy, ale že teď, co hrajou i proti EG, tak dokazujou to, že si to zaslouží a že to není náhoda. Je to tak, úplně pěkně si to zhrnul a doufám, že tato třetí hra nám to zhrně úplně celé prostě, každou chvilku by nám to už mali pustit, ono to lobby je 10 z 10, každopádně kým začneme, tak Poko, tak prezradit, jak se máš, jak tvoj život pokračuje od hubu? Můj život od hubu jak pokračuje? No pokračuje stále pracovně, akorát ne Dota pracovně, bohužel. Takže já jsem víceméně furt v práci, nicméně už mám nějaké první jebejty do chatu. Ajajajajajaj. Sponzor streamu mi právě dal follow. Pozor. Sponzor streamu toho znám od Parka. Mi právě dal follow, takže já jsem spokojený. Jsem zvědavý sice, aký sponzorský dar to bude, ale zatím to asi vyzerá, že to stačí ten follow a to bude jiná fasy. No pojď Poko. Sponzor streamu je kámoš. No já chci jenom jebejtit. Existují nějaké fantastické informace, které už se objevují kvůli nějaké další akci a víc toho neřeknu. Já už jsem to těž jsem tu už jako teasoval jinak, že něco se jako velké chystá, o čem nevěří jinak ani ty. Ale to ještě těž nemůžem teasovat. Takže hej, něco velké tu přijde, něco velké ľudia. No já jsem zvědavý, jestli třeba nevíme i podobné informace, protože jsou ještě některé věci, které jsem jakoby vymyslel a vyřešil, které, některé víš a některé nevíš.
Takže... No. Sami, potom zjistíme, čo kto vie a čo kto nevie, víš co, uvidíme. No práve, no. Ja sám som z toho celku zmetený. Každopádne už tam máme lobby. Oni sa dokonca na Dream League by the way rozhodli, že to budú proste mať na dotatívy bez delayu. Že to máme proste úplne bez delayu. Úplná nádhera. Lobby už tam samozrejme pustené je. A my tam už máme aj prvé bany všetky, takže sa môžeš poko pripojiť pekne do hry. Prvé tri bany už máme Londroid Razor, Lifestealer, klasické tri bany, proste viac menej od EG, čo vidíme teraz furt, Viper, Urza a Oracle na druhej strane. Viper mě trošku překvapuje to. On je jako dobře, on je furt silný. V tom se asi nehádám, ale mám pocit, že spousta týmů od něj dost upustila. A jestli se nepletu, na tom turnaji taky nemá úplně zázračné výhry. Si má, čekaj, já to vygooglím. 12 her, 50% win rate. No, tam si myslím, že Viper jako docela opadá v oblíbenosti, ale přesto se tady dostává teda do banu vždycky. To mě trošku překvapuje teda. On se tam fakt objevuje vždycky prostě, vždycky, v těch prvých banoch, alebo v pikoch většinou, no. No taký ten prostě stable core, který teda s ten Viper viac menej může fungovat aj jako flash farmer prostě, čo jako predtým nemohol úplně. Tak teraz proste pomocou toho netoxinu sa tak fakt dobré farmy, no a EG chcú tentokrát ale už s tou krytovou Darkvillou rozhodnúť a túto sériu v ich prospech a zobrali si tú krytovú Darkvillou znova. Oni hrá fakt úplne dokonale, všetky tie série, ktoré som zatiaľ videl, čo ju EG vyťahli, tak to hrali fakt pekne a k tomu si tam zobrali rovno Dooma. No Dooma no, tak to sú oba dva staple picky pro EG, takže tam asi... Prostě oblíbené piky hned tím začaly, asi není úplně moc o čem diskutovat, gaming začaly kotlem, ten tu minulou hru byl ohromný, tyjo. Ty playe tam byly fenomenální. Já byl trošku překvapený z toho refresheru, ten je takový, jako teď už se nejezdí tak brzo, ale přesto to rozjeli a mělo to velký impact od té hry. No a mě ty blinding lighty a zas a znova pan Arthur Cliftezy. Hej, znova, no. Ty kluk na to má nejvíc smůlu, jo. Víš co, bez ohledu na to, kdyby tu díku měla, mohl se tam odblinknout, jo. Ale do prdele, jak se mu to může stát snad na každém turnaji, když je to až neuvěřitelné, jo. Je to fakt brutál, co se mu tam teda stalo. Každopádně máme teda po prvej pikovací fázi. Kinggaming si zobrali znova Tinnyho, Kaka ho tam hrál fakt velmi dobře. To midly game je prostě vhladal úplně na všetkých těch linkách. A killy, ktoré potrebovali a potom neskôr takisto proste ten Tiny fungoval veľmi dobre. Či sa im to podarí teraz? Teraz tam už nebudú mať toho Dooma. Ja som sa zvedal, no. Mne sa ten Tiny líbí strašne v tej kombinácii s kotlem. Protože môžeš akoby házať nebo respektíve vracať lidi do Willowis. Takže tam je taková pekná synergie. Navíc oni to měli v poslední hře i v kombinácii s tím Pakem. A když dokázal někoho odhodit z té koily, tak to bylo taky slušný play a hlavně to nejsou kombička závisé na velkých cooldownech. To můžeš použít prakticky vždycky a nejsi na tom nějak závislý, ale jsou to takové cute little play, které když se ti podaří, tak to ty teamfighty dost rozhoduje. Je to tak. Takisto prostě netřeba úplně podceňovat tu Chakra Magic. Pretože tomu Tinnymu to proste, ak to zniží cooldowny na to jeho combo, viac menej na obidva tie jeho spely, čo on potrebuje využívať. A takisto aj na ten tree grab, jo, už na začiatku, aj keď sa to teraz úplne neskilluje, úplne early, väčšinou vidíme tých position for Tinnyov, že vždycky proste sa snažia čo najrychlejšie namaxovať Avalanche a TOS, aby proste mali ten čo najväčší burst potenciál. Tak aj na ten tree grab a celkovo na toho Tinnyho ta čakra je úplne najideálnejšia vec. Tak to říkáš, no. Můžu zavíč, čím budu teda navazovat dál. Já si myslím, že Kinggaming by klidně mohl jít i po tom Pakovi. By si ho klidně vystít znovu, v té minulé hře jim to fungovalo solidně, takže asi proč ne. Já tam jsem zvědavý, či to budu chceť banovat EG. Tentokrát budu muset zobrať pre Artura jiného hrdinu jako Urzu, protože ten byl samozřejmě předtím zabanovaný, ale to je možno podle mě dobrá zpráva pre EG. A ty jsi to tam docela rozebíral a v chatu se tomu věnovali taky hodně, ta chybějící díka na něm. To jsem docela překvapený. Já jsem byl jako těž z toho úplně jako trošku...
nevím no, jako je... Podle mě by mu tam jako mega pomohla, aspoň v tom midgame je úplně neskutečně. On tam prostě byl kajtovaný, on tam sice mal bejkábu, ale jakmile to bejkábu skončilo, tak to je jedno, či mal enrage, ne enrage, tak dostal prostě a miliardu stunou silenců za sebou a už tam neurobil absolutně nič, no. Víš, doktor, takže vlastně stejné supportu jako v předešlé hře pro EG. Asi není moc co vytknout. Tam je taky taková malá synergie mezi Víš doktorem a Darkvillou, protože tam má vlastně plošný root. Do toho, když se povedou dát kokosy a případně ta devarda, tak je to hodně silné. Viděli jsme to aj tu minulou hru právě a očividně si Fly chce všetky tady hry, že prostě Víš doktora, no. Možná mi tam zatím chybí třeba ještě nějaký opravdu reliable stun, protože kdyby tam třeba přišel pak, tak nemají úplně čím chytat, jo, není tam nějaký jakoby instahex nebo delší stun nebo něco podobného, samozřejmě je tam Doom, ale ten ne vždy se ti podaří na paka dostat, protože pak je dost evasive a těžko se na něho iniciuje. Čo tě zdraví? Tak pokud určitě pozdravuje všetkých vás do chatu, to je samozřejmé. Nazdár. Zdar lidé, zdraky vás zdraví. Jak se máte? No to nám ještě možná prezradit, minimálně jak se máte všetci, jako trávíte, my víme, že trávíte tuto jako nedělný večer tuto s nami teraz momentálně. Ale, má zajímá komu fandíte? Fandíte King Gaming, alebo fandíte Evil Geniuses? Jeden z týchto týmov za chvíľku padne do loser bracketu, jeden z nich sa posunie ďalej. A King Gaming si zatiaľ berú trola, čo by the way je úplne number one China pick si myslím. Úplne všetky tie týmy mega fokusujú trola a väčšinou im to proti ním banujú, proste kľudne v prvej fázi. A Spectra od EG, ktorú sme nevideli už asi 158 rokov, ale Arthur si ide zahrať svoju Spectru poko. AG dokonce na tomhle turnaji už Spectru hráli a vyhráli s tím, jenom teda v jednom případě, takže jako... Ale furt to nazýváme 100% winratem. AG mají 100% winrate na Spectře, takže absolutně v pořád. Proti Trollovi, OK. Jestli to, jako předpokládám, že Troll v tenhle moment už bude muset dělat asi Silver Edge, jenom aby se s tou Spectrou mohl porvat a rám. To asi bude potřeba... Ale nevím, mám pocit, že Trollové v poslední době Silver Edge úplně nedělají, no. Ano, tam je nějaký to BF-ko vždycky jaša do nějakého toho Psyka, alebo Manty, alebo něče podobného, no. Nevím, že sekat do Spectry bez toho Silvera, že se ti moc nechce, no. No to není určitě úplně vončo, no. Určitě ne, když ta Spectra má, ty Lešrak, auč. Lešrak je nepříjemný, jo. Lešrak je jeden z těch úspěšnějších hrdinů na tomhle turnaji. Možná jeden vůbec z nejúspěšnějších, ale to taky vyhledám. Otevřu si tady další záložku a Lešrak má... Dobře, jenom 47% vyhrál, to jsem koukal asi na špatné hry, kde furt vyhrával. A on furt vyhrával, když jsem pozdravil, tě si myslím, no. A on má 47% vyhrál ze 17 her. No, ale tak v 17 hrách se tam objavuje velmi často, když se to blíží prostě k tým 50%. A v této hře jim bude aspoň plnit další úlohu toho pushera prostě velmi rychlého. Protože ten troll samozřejmě těž může pushovat sám o sebe celku rychlo, ale tenhle šrak. To je úplně jiná káva, to je úplně jiná liga a je to hlavně hrdina, který může velmi rychlo prešerovat tu linku na té Spectre. Oni to budou možno hrát toho Lešraka buď na offlinke, je to dost možné, že to budou hrát s tím Tinnym kludně a Tinny Lešrak. Kludně tam můžu nechat je toho kotla na začátku a to bude úplně neskutečně silná linka a ta Spectra tam nebude moc nic urobit, jako. Za celku bojím o ten early game pre Artura. Když se mi líbí, King Gaming mají spoustu stunů a kontrolu pro toho trola. Jo, že... Když troll si zapne ultinu, tak by se mu nemělo stát, že mu ten target bude donekonečna utíkat někam a troll za ním smutně poběží, jo? Že tam je jak ten Lešrak, ten má stun, Tiny tam může dát avalanche, Kotl má willow wisp, což je jako ultimátní pro trolla. Takže troll má ideální setupy na to, aby skutečně rozdal damage. A to třeba proti Spectre si myslím, že je docela důležité, protože Spectra si může dát dagger jenom do stromů a najednou troll sice za ní poběží, to je roztomilé, ale někde se zastaví o stromy a bude se zase přetargetovávat a bude tím ztrátit spoustu času. Že jakýkoliv takovýhle setup si myslím, že bude mít obrovskou value. No a nám musí být všetkým jasné aj v chatě a takisto aj nám dvom, prečo právě EG pickli Spectru, aby se nemohlo Arturovi náhodou stát to, že by ostal na klife. Haha, už jsem to taky četl. to je dobré, skutečnosti. To je jednoznačná vec, to je jednoznačná vec a
Artur nám to tu bude muset dokázat z toho spektrou. Každopádně ten Doom bude tam teda Sfora a tým pádem EG potřebuje ještě last pick a ten tam bude muset trýst teraz potom Shadowfiendovi. Tým pádem ten Shadowfiend bude klasicky na tom midě, Leshrac bude offlane spolu pravděpodobně s tým Tinym a alebo možno s tým Kotlom a dole bude farmit Trollič, to je pro King Gaming podle mě velmi solidný draft. Jo, hlavně oni na těch linkách budou mít výhodu, ona, ten troll má kousek lepší laning fázi než ta Spectra. Ani jeden z těch hrdinů teda není úplně silný laner, ale troll to asi bude mít furt snažší než ta Spectra, takže na tohle určitě budou mít King Gaming trošičku navrh. Teď co, asi čekáme na Sumail hrdinu proti Shadowfiendovi, jo. Co tam no. Ještě bylo za Sumail hrdinu proti Shadow? Nějaká dead propetka tam teoreticky je, jak by to chceli, ale mali by to podle mě potom hrozně závislé na těch velkých cooldownoch, na Doome, Exorcisme a tom Hauntě prostě a bez toho by nemohli robit viac méně nič. Takže to nevím úplně, či by chceli. No oni už hráli třikrát Miranu ve skutečnosti. Mají centi minery. Nevím, ta, jako proti Shadowfiendovi to zrovna není úplně jako nic extra, ale mám pocit, že to je ještě doable matcha. Já myslím, že potřebuju něco aktivné, ale pro Sumaila. Jako ty spektrem musí získat čas, že jo? Ne, s Miranou asi může, no. Tam bych se spál, spíš bych se bál potom o ten matchup, no. Kdyby mu nevyšel matchup, tak Mirana bude useless, no. No právě. A tu tam tu Miranu tam potom panečně úplně hocičo. Takže, sám jsem zvedavý. Ostává tam Pangolier ještě teoreticky a nakonec tam bude ta Mirana. Jenom tam tam je rád, takže zostali verní jakoby tým svojim zbraniam, čím zatiaľ celku vychádzajú a Sumail si teda zahrá svoju Miranu a má actually celku fakt pekného mounta na tom, tyma. Na tej Miraně, ne, že ne? Modní policie chválí, zatím kromě teda Dooma, ale Esport si ještě svého Dooma nevzal, takže možná se ještě vylepší. Mně se nejvíc páči, keď si tyhle níše, tam vždycky na nějakého anti-mage a nedá si tam nič. To nemá ani item na tom anti-mageovi, víš co, to vyzerá najkrajší. Tak čo, komu idete fandiť? Idete fandiť EG, alebo idete fandiť King Gaming v čete? No tak povedzte nám to tu a teraz sa spýtam Poka, kto si myslí, že má lepší draft túto hru. Ja na nikoho z nich nevsadil, takže neviem. Ne, to je lepší draft. Asi sa mi víc líbí King Gaming. Ne, nechci tvrdit, kdo má lepší draft, protože nevím, jestli jsem na to úplně dostatečně erudovaný, ale více mi líbí King Gaming a jejich draftera. Nejsem si jistý úplně o tom midovém matchupu, kdo to bude mít lepší, jestli tam Mirana nebo Shadowfiend, tam si hádám, že bude rozhodné tak první dvě minuty, jestli Shadowfiendovi se povedou nějaké první lázety. Protože pokud jemu se povedou nějaké early lázety, tak přes tu Miranu strašně rychle přeběhne z damage, protože Mirana má obrovský problém právě s base damage. Ale pokud by se mělo povést Sumailovi třeba udělat nějakou rychlou no, věc v Raybandu ano, a měl by to rychleji než Shadowfiend nějaké duše, tak by měl v tom matchupu zase navrch. No jako ten matchup, ten Shadowfiend právě, jak bude mít větší levely, tak bude určitě rychlejší farmit, jako je minimálně to může farmit oveľa efektivnější. A tam bude podľa mňa záležať dosť na tom, či to tam vyrotujú tí supporti, pretože predsa len takisto Tiny a takisto tá Dark Willow tam môžu hocikedy proste úplne to SF-ko prekvapiť. A tá Mirana bude mať tým pádom celku easy setup do toho, ako by ho tam mohla punishovať a mohla zabíjať. Takisto ten Leshrac by mohol byť celku punishovaný práve tým arrowom od Sumaila, takže tá Mirana uvidíme, aký tam bude mať impact, ale ja si myslím, že by tam teoreticky mohla mať celku veľký impact, ale... A trošku sa bojím celý čas o tú Arturovú spektru, ktorá si myslím, že nedostane zase taký veľký priestor a to im úplne nebude stačiť. Tak za mňa, keby som mal betovať, tak si asi zvolím King Gaming túto hru. Jojo, na tom sa asi shodnem. Kotl rovnou běží na middle. Ho nic neskautne, takže si tam môže rád kolik vat chce a jak je chce. Neviem, jestli tohle bude vôbec nejakkoliv counterovať. Fly teda dával vlastní obsku. Ale no zájem se to neviděli. Artur už je teda dole připravený, nebudu tam robit žádné shenanigans s linkami, budu chcet nechat tu svoju spektru na safe linke. A na vrchu bude teda začínat crit spolu s S4om, který už má toho Dooma teda o trošičku krajšího, jako tam byl bez toho. Tam přichází a... dokonce i Fly, oni budou chtít kontestovat. Vyzerá to, že by chceli tie vrchné dve bountyrony, ktoré sa nám budú spavnovať, kontestiť od EG, no ale spodné dve by tým pádom mali mať King Gaming.
Paska, jako sa nám to tu ešte celé vyverbí, tam na vrchu bude začínať teda Lešrak inak, takže oni poslali toho position free Lešraka na saveku, ktorý tam bude začínať proti tej trojke a to nebude pre toho Lešraka úplne ideálna situácia, ale zase King Gaming vedia, že ak zabezpečia to, že tá Spectra nebude mať priestor a nebude mať farmu, tak by to mohlo byť pre EG úplne kompletne devastujúce. Artur sa tým schováva... Chce si kúpiť kvelinu. On čaká na ten kvelin, na 20 goldov, aby mal kvelinu, ale jeho tým nechcel zobrať tú druhú bounty runu, takže zatiaľ ešte stále si nemôže kúpiť tú kvelinu, chudák. Je musieť počkať na nejaké tie goldy, ale tým mi teda 2-2 runy. No a tým pádom dole začne Artur úplne sám, Fly mu tam možno bude portiť za chvíľku, už sa tak deje, okej. Okay. Nenechá ho tam samého chudáka. Už tak je, a ja si myslím, že ten matchup Spectra proti Trollovi, že to je ještě furt jeden z těch lepších matchupů, co Spectra v téhle hře mohla dostat proti sobě. Jako jo, to bude pain, ale být tam proti tomu Lešrakovi, Lešrakovi bylo mnohem horší, to. Už má teda spolku HPček chudák, tam Dark mu nenechá vůbec dýchat, ten už mu tam bude spamovat jeden Illumitate za druhým. S4 si tam už mezi tím odťahuje tu druhou celou creep wave a nechává Krytovi viac menej nechal mu celou tu prvou waveku. Od 11 to tam teraz má napušované pod vežou a čo si budeme hovoriť, ten Lešrak nie je úplne ideálne carry, ktoré si to tam chce na vrchu tankovať pod vežou a lázitovať, ten predsa len si nemôže kúpiť tú kvelinu, lebo môže, ale ako Rangeax z nej proste nebenefituje tak moc. No a tým pádom tam už stratil nejakých tých pár lázitov a jak sme poko hovorili na začiatku o tých prvých lázitoch pre SF-ko, tak vyzerá, že ich tam má. Proste dokonce, to mi je překvapilo, si vzal na prvním levelu Raze a snažil sa vyhnať Sumaila hned do začátku. Jo, že on se vykašlal na ty lázity, byl dostatečně confident. Sumil tam skáče, on chtěl možná zkusit se, to se mu nepovedá, teď ještě zase další Razer na hlavu. Jednu salvu už si Sumil popnul, tady si myslím, že přijde ještě další. A bude muset přijít ještě další, už mu tam jde ten kurýr, už mu nese, aspoň ten Raidband, jedno mango a jednu salvu. Dole, ale zatiaľ je to v tichosti celku, tie týmy sa zatiaľ iba tak trošičku ohľadávajú, ale žiadna veľká akcia nám tu neprichádza. Kryt už na vrchu má takisto level 2, S4 už tiež level 2, dokonca si tam zobral Troll Creepa na to, aby mal tú sieťku, aby tam teoreticky mohli niečo vymysleť na toho Lešraka, možno sa to pokusia urobiť práve teraz, pretože už tam na ňo prišla tá sieťka, už tam je aj Cursed Crown a Lešrak možno bude First Blood pre EG, ešte nádherne placenuté tie Brambly a Crit zabezpečí First Blood, nádherný pre EG a to je veľmi dôležité pre tento ich lineup. Pekne zahrané. Tak jak si tam dal Lešrak za sebe ten stun, tak už jsem skoro i myslel, že už je uteče. Ale ten poslední hidot Kryta nakonec stačil. Ale vypadalo to chvíli docela těsně. Tyva, dívej na Sumaila, on už vypil další polívku a další už mu tam přichází. Nebo ne, počkej, to byla ta jedna. To byla ještě ta jedna, my si bad, myslím. My bad, je to tak. Přišel s tou Rainbandou a už si koupil další. Ale ten teda na to není. O, na vrchu zase problém o chudák Tiny, ten dostane znova Brambly a Kryt získala druhý kill. A vyzerá, že ta jeho Dark Willow. U toho hru bude ešte viac scary, ako bola tu minulú. Ne, síla tých signaturálnych panák, ale s tým je to furt jenom jedna linka, ktorá jde ve prospech EG, pretože spodek jde, prospech Keen, middle jde ve prospech Keen. A přece jenom máš tu Miranu a Spectru, ani jeden z tých hrdinů se nevrátí do té hry dost rychle, nebo nebude se vracet do hry rychle. Přece jenom je to zdvižený prst pro ně, už jsem se to hodně snažil. Sumailovi tam došiel ďalšie dve salvy do zásoby, by the way, takže si nebol úplne ďaleko od pravdy. Samotný Shadowfiend ale predtým už musel tiež popovať tú salvu, pretože tam dostal aj nejakú tú šipku dole, by sme mohli mať ale nejaký ten pokus o zabitie Artisio, ten tam má ale ešte 8 stick pripravených pod tou vežou a má ešte tých bonusových 2 armor pod tou vežou, takže tam ho zatiaľ Dark spolu s Olčiknom nemôžu kontestiť. Je to, že ten troll bude normálne maxovať tie Whirling Axie, aby tam mali čo najväčší ten burst potenciál pomocou tých nukov, on predsa mu stále môže znižovať cooldown pomocou tej čakry. Takže to je obrovský deal, ktorý tam dole King Gaming majú a obrovský addition do tej linky. Na topu možná, Kryt zase přichází s svou Cursed Crown a rozjíždí ten jeho. Asi nebude jiná v sportce. Asi nechtělo to úplně zapojovat. Běžel dost rychle předu.
Suno sa drží na mide, ale celku dobre by som povedal, proti tomu SF-ku. A si myslím, že to SF-ko by malo mať trošičku väčší náskok ešte tým, jak mu vyšiel ten early game, ale zatiaľ sa tam Sume drží fakt veľmi dobre a na vrchu by sme mali mať ďalší pokus na Kaku. Kaka ale dáva takisto svoj burst damage na S4, ktorý dostal do toho ešte ďalší splitter a ult Elevenov. Ten dvojkový Diablo League Edict už to tam trhá úplne neskutočne. Crit síce prežíva a bol tam nejaký malý trade, ale na mide dokonca SF-ko získalo solo kill na Sumailovi, zostalo mu síce na jeden hit, ale who cares? Jo, on to zkoušel Sumail zahrát a tady ho to opravdu podvěš, nakonec mi to nevyšlo. Ale sympatický pokus, no. Bohužel, ale... Takhle, on nalásit na tom Sumail není úplně špatně, proti tomu SF-ku, ale tím, že SF-ku teď dalo kill. Oh, Eleven hore. A že jste Mirana, nebo že se na tom Miranu kupoval tolik regenu. Přece na ten networku tak slavné. Ten rozdíl mezi nimi je tyho dokonce 1000 gold. To je hodně moc, co to je pátá minuta. Je obrovský rozdíl, tam Sumail sa síce drží na tej linke, presne ako si to hovoril aj na tie lázity. To nie je zase tak zlé, ale on si musel kúpiť toľko salv, že viac menej miesto tých salv. Tam ten Shadowfin má práve tú botu, má tam celú tú botlu dokončenú a môže pokračovať ďalej scalovať, kdežto Sumail bude mať oveľa pomalší ten scaling ďalej. To tak no, Sumail totiž nemá raisy. Tak nejak no. To nechceš no. Keď mu ty raindropy mu teď dělají obrovskou služku, ale... No, S4 na vrchu ještě zase podlahne tomu kombíčku Tiny spolu s Lešrakom. Tam už je dokonca na Old Elevenovi trojkový ten Diabolic Edict a to je podľa mňa moment, kedy ten Doom tam vôbec nebude moc možno ani ako kontestiť tú linku. Takisto ani Crit tam úplne na to, že tam získal tie prvé dva killy na tej linke, tak to vyzerá, že to swinglo úplne opačnou stranou. A ten Lešrak, jak už má levely, tak to tam teraz bude úplne neskutočne trhať. On má mana botu dostávanú, že má dve tie crowny, má dostatok statov na to, aby to tam mohol proste fajtiť a vyzerá to, že EG zatiaľ na to nemajú odpoveď. Ne, na to prišiel další TPčko od EG, je tam Fly s svým Witch Doctorem. Dodial dokonce třetí level, takže je tam dvojkový Maledic a to bude hodně damage, ať už to rozřídí na toho Lešraka. Zkusí si tu nakonec spadná aspoň na toho Dooma. No ale Doom ešte stále prežíva, ale toto kombičko by už nemal prežiť, dal si ešte styku, tam dokonca prikádza ešte Arthur pomocou Huntu a podarilo sa mu zabiť práve Old Elevena na ďalšie goldy pre neho. SF-ko tam naportilo, takisto Crit sa snaží vyďukovať ešte do tých stromov, ale SF-ko tam chytilo jedny blembly, Crit sa snaží odportilo a nakoniec dostane od SF-ka Razy a to bude double kill pre neho. Tento rotation sa im vyplatil viac než dosť, no ale dole má aspoň ešte celý čas k tomu, nielen že to SF-ko získalo 2 killy k tomu, ale troll celý čas farmy. To není moc dobrý, no. Tohle je hodně mizerné. Protože to byl poslední linka, která EG docela šla. A to fakt nejde. Na spodnej strane teraz už tam naportil ten Lešrak a spolu s tým trollom budú pušovať tú tier jednotku úplne neskutočne rýchlo. Tam si myslím, že EG nemajú absolútne šancu to nejak ísť udefovať, pretože už nemajú ani ten Glyph ready. A sú tam v štvorici pripravení na tej toplinke, že by tam niečo chceli vymysleť. Ale tam je predsa len osamotený Arthur momentálne s tromi stick chargeami, bez HPčiek, bez many. Viem, že Tiny to odhalil. Tohle je blbé pro EG. Tiny tam měl výborný positioning, celý ten smoke odhalil a SF-ko i Tiny už se stahujou. No a z toho nebude nic. No, nakonec. Takhle dopadla. Hodně špatná. Ale Shrek mimochodem s tímto lepcou pušují na spodu. Té jedničku mají a přibližují se k té dvojice dokonce. Old Eleven teda se blíží ještě bližšie k tomu Rodovatos. Už tam má dokonca scalenuje aj práve tú pool znovu, takže má ešte väčší damage na vrchu, ale máme fight, tam padá Kaka, ale je to tradenuté za S4 a dokonca tam naproti letace, je tam ready to SF-ko, ktoré tam dokonca popuje už aj účko, čo nevidíme väčšinou skôr ako v nejakej tej 10. 11. minúte, tentokrát už tu v 8. minúte lietajú účka od SF-ka a Sumail by mohol umrieť, takisto ten sa snaží ešte odtiaľ dostať, ale ten double damage ho podľa mňa nezachráni ani náhodou, už nemá ani jeden leap charge a ešte sa Fly snaží udržať, ale Old Chicken tam hodí jedny sekerky a poistí si aj double kill pre neho. 9. kill pre King Gaming a Fly by teoreticky ešte mohol následovať, on nemá, má ešte 9 stík, takže by to teoreticky mohol prežiť, ale nakoniec tie sekerky dávajú úplne neskutočný damage. Ok, na spodek Lešrak nejspíš aspoň umře. Je to tak, goldy. Ale to není mizerná záplata, no. Tohle je hodne mizerné. Jin zatiaľ začínajú určite lepšie ten laning phase a už sa nám nielen to vidíme na tých creepoch, ale keď si to prepneme na ten network, tak tam sú jednoznačne vidieť. Tam je trojica core od King Gaming v popredí.
A tam sú neskutočne behind, bez Sumail má toľko isto goalov, viac menej ako ten Tiny na position 4 od Keen Gaming. Tam zatiaľ to EG absolútne nevychádza a Crit by potreboval aspoň možno nejaký ten level 6, aby ako niečo nám mohol vymysleť. Doom ešte stále nemá level 6, ten Doom je neskutočne podfarmený, ten má dokonca menej netvord ako Kakoutiny, ten ho tam teraz momentálne ešte nájde a chce mu to vysvetliť, zase znova je tam SF-ko, takisto aby to mohlo instantne punishnúť a S4 padá. Skúsil to ešte celé zachrániť Crit tými bremblami, ale nakoniec ani tú Bounty runu nezachrání, obidve vrchné získajú Keen Gaming. A spodné dve si aspoň zobere Fly. No, tak tohle už je hodně špatné. 6000 v desáté minutě je velký rozdíl, přímo obrovský rozdíl. Když se koukneš na network, tak první tři příčky patří jasně King Gaming a EG. A ani nekonkurujou, jakože vůbec nekonkurujou. Mají na midlu zase něco vymýšlím, že Tiny tam sám našel toho, víš, doktora. On tam nejspíš umře. A nebo ne, on se takhle z toho dostane a zabijí Lešraka, tyjo, Artis, dívej na to, on ještě snaží dohnat toho Tinyho, bude tam nějaký stun, nevím, jestli tam přijde nějaká šipka, ne, on nemá kudou. Tak, to je bizar. A přišel Hound zase znova, no, zkusili fokusnout toho Lešraka, a i se jim to podarilo, takže to nakonec pre EG celku taky jako dobrý moment, ale na vrchu celý čas ten troll poko pušoval, a pušol si tier 1 vežu. Dobré je, že ty oba dva poslední killy na Lešraka, sebral Crit a vždycky to těsně sebral Artizmu. Přijom s ksichtem. Myslím, že obou dvou případech to byla trošku škoda, no. Já nevím, jak moc to bylo chtěné nebo nechtěné, ale myslím, že Art to hodně ocenil teda. A Artur by určitě nějakou tu farmičku chcel, bude mít za chvilku ten level 9 a půjde teraz aspoň a s pomocou té šrajny se trošku doplnit a dole by mal mať celku priestor na to, aby mohl chvilku farmit na midi, ale King Gaming vedia, že tam Hound nie je ready a tým pádom budú chceť pušovať. Budú mať ten štvorkový Diabolik Edict za 5 sekúnd, žiadny Gliv ich tam zastaviť nemôže a Old Chicken už je tam pripravený takisto s Vladimírom. First item na tom jeho trollovi, aby fakt Early mohli 5 meniť a King Gaming fakt využívajú potenciál toho ich draftu úplne na jednotku. Shadow Fiend vyzerá, že nechce ísť takisto nič greedy. Tá šipka by tam nemala úplne moc toho znamenať. Brambly ich tam trošku zdržujú, ale teraz tie Edicty zožrali tú väžu už viac menej na polovičku. Ten troll už je rozbehnutý a pozrite sa, ako rýchlo padá tá tier 2 sa nemá z toho ako dostať a Kaká tam ešte celý čas stojí a snaží sa nájsť niekoho, koho by tam mohol zahodiť svojim teammateom. Vyzerá to, že King Gaming nezastavujú pokoj, idú 12. minúte do báze. OK. No ale stun byl úplne nešťastnejší, ale EG nejsem schopný toho moc využiť. Ale to je SF má, no pozor, tohle přerušené TP, no to je tak nic tam jenom. Nakoniec to nič veľké nebolo, ale tiež som si myslel, že by sa z toho mohlo pre EG stať nejaká tá dobrá vec, finally, čo by určite potrebovali. Každopádne po tej 12. minúte 7K lead, ktoré stále majú King Gaming, to je obrovský rozdiel, ktorý takto Illion väčšinou nevidíme. Lešrakovi, ak sa nemýlim, už ide tá Atoska, je to tak. To je ďalší setup proste na to, aby tam mohol hociko úplne vypnúť mocou toho jeho damageu. S4 medzi tým už má samozrejme Doom, ale proste sám o sebe je veľmi, veľmi púr. On síce stihol za ten čas trošičku aspoň preskočiť v netvorte toho Tinyho, ale ten Tiny je na tom veľmi, veľmi dobré a vyzerá to, že King Gaming si idú pre Roshana. No ešte Shadow Fiend má aj ten mekáč, tyjo. Ja neviem, jak tohle môžu EG úplne brániť. Teď tenhle moment ani nebudú ďať pořádne damage. No, šipka do rošpitu. Taková spíš propagační zrovna ještě na toho Lešraka, který má stejně na sobě zapnutý Diabolik Edict, takže damage dělá je ve stunu. Blbý no. Tohle se snaží Artur aspoň ubiť tu tier 1 vežu, aby získal nějaké ty goldy pro jeho tým a hlavně nějaké ty dobré goldy pro něho. Má tam nakliknuté dramy, takže to bude taková Spectra, která na začátku bude chceť fightit a bude muset fightit, protože proti tomuto Aegisu a to budu muset EG nějak vymyslet a nějaký ten defense tam budu muset usporiadať, protože na ten mid už prichádza momentálně skvadra King Gaming na vrchu si, ale nakonec vybrali Duma, který tam byl vyťahnutý, dostal už ten setup od Old Elevena a to bude easy kill pre Kaku a ďalšie goldy pre neho, už mu chýba iba 800 goldov do toho Blink Daggeru poko a myslím si, že Keen pôjdu teraz ten Aegis využiť na high ground alebo po tej tier 2 veži vrchnej, no. Jo, oni sa asi pôjdu i pro tú T2 na topu. Jako teoreticky by mohli pro tu spodní, no, jako zabránit ty Arturovi, protože Artur tam celou dobu splituje tu spodní linku, tak možná se o to budou chtít nějak postarat. Potenciálně budou i muset, protože jinak přijdou asi o tu věž relativně zdarma. Já dám, že tímhle pušem ještě nepůjdou na high ground, nebo jako mohli by to asi
trade, tak to asi uvidí. Dali si teda zvučko od Mirany, to je ale scoutnuté, protože Artur tam stojí pod vežou, že na druhé straně, takže si myslím, že toto King Gaming vedia, teraz tam přišla pekná šipka, ta nakonec ale byla sidestepnutá od toho Shadow Fienda a ten Shadow Fiend má Archandronu celý čas ještě u sebe. Pekné kásky, které se tam stále odnažují, ty Brambly jsou tam takisto popnuté velmi pekně, ale Old Eleven, který tam teraz nemá, momentálně Reddity a Edicty dostal ale čakru, takže má ještě menší cooldown a půjde pušovat ďalej. Glyph tam nie je ready a tato veža by mala padnout velmi rychle, Esfort tam bude muset najít ten Doom Target a nakonec ho našel, je tam popnutý právě na tomhle Shrakovi, pekné účko ještě, které tam drží, momentálně celý tým EG a Kotl to tam chvilku podržel, ale oni to teraz pokusili, Artur tam teraz bude chcet fightit, má Blade Mail nakonec dostávaný místo tých bubnov, co tam mal nakliknuté předtím, ale to je Sefko, tam teraz vykastilo účko mezi všetkými, EG se snaží backovat, čo jim len nohy stačí, ale Fly to určitě nevybekuje preč a Keen pojedu na druhé kolo. Ještě stále mají Aegis, mají dokonce té Gravesky na tom Shadow Fiendovi a toho teraz momentálně nemá tam kdo kontestiť. Oni dokonce nezabili ani toho chudáka, ne, ten Lošraka zabili, ale ten se samozřejmě buybackoval a vrátil se naspět, teraz je tam chytěný Doom v tom v tátoské Splidertě a tyto Raxy budou pravděpodobně padat. Artur se tam zkusí ještě nějak vyfajtit pomocou toho Blade Mailu. Dal jim tam celku velký damage a ten Maledict stojí toho Shadow Fienda dost hápeček. Ještě stále se jim nepodaril pušnout ty milí Raxy, ale Fly teraz za to zaplatí životom, za ten jediný Maledict. Milí Raxy padají, Sumel ještě uskakuje, má ještě jeden jediný Leap Charge a Artur teraz chce získat kill aspoň na tomhle Shrakovi, zabili aspoň jeden krát Zepko, ale to se teraz druhýkrát spavne a bude chceť fightit znova. On má za chvilku, za 3 sekundy ještě cooldown na Gravesky, tým pádom ještě ten svůj tým vyhýluje. A oni budou moc ještě teoreticky dokončit ten Range Rax, ale ani už možno nebudu potřebovat, protože budu backovat spolu jako jedna skvadra a toto už nechám těbe, Poko. To ještě jdou dopředu, ale ta Spectra nevím, jestli dopadne úplně dobře, dává se ten Blade Mail nakonec padne na toho Lešraka, mezi tím tady Esfor na tom Doomovi se snažil aspoň ukajtit trošičku toho trola, ten je opravdu celou dobu mimo teamfight, ale mezi tím Sumail zase umírá, ale jak to Spectra, jak Mirana mají buybacky, takže pokud by chtěli ještě King Gaming jít někam dál, tak ještě tam je nějaká potenciální obrana, jste tu. No toto už myslím, že od EG ani nebude stačit, King Gaming tam už je použitá, to už byly myslím, že třikrát použité ty Gravesky za poslední na cooldown, no tam to SFko využívá úplně jednoznačně a bez těch Gravesek už by tam dávno museli backovat, ale pomocou toho regenu a pomocou toho healu navyše se jim podarilo získat celé vrchné Raxy, ten fight a bol sice celku dlhý, ale nakonec vyšel jednoznačně pre King Gaming. Fortify, který už přišel na cooldown pre EG, tam teraz trošičku získá čas na to, aby se ten Doom mohl spavnout a vyzerá to, že King Gaming budou momentálně backovat, mají tam přece jen otvorené obidve ty šrajny, které si můžu pušnout a takisto ten Roshan sa, bude spavnout ještě za celku dlhý čas, takže tam ještě uvidíme. Jo, dokud ještě se to nesnažili EG fightit znovu kolem té její šrajny na top, tak jsem měl dojem, že dobře, přišli o věž, přišli o jeden Rax, ale jak si OK trade pro ně, protože jako furt tam zmizel Aegis, byly tam nějaké buybacky a mám pocit, že tam jako padlo i spousta spellů a podobně a nic z toho nakonec jakoby nevzešlo, nic zas tak tragického pro ně teda. Ale tím, jak tam ještě šli huntit a pomřeli tam zase další buybacky, tak už to tak slavné není. No, je, hlavně je S4 na Doomovi, ten má momentálně 3800 net worth na hrdinovi, který farmí jeden z nejrychlejší jako zo všetkých korov, které tam většinou vydáme. On dokonce tuto hru je nutěný maxovat Scorch Earth a nemaxuje ani ten Devour, aby prostě fakt mal ty goldy, aby mal ty itemy a je to na tom vidět, on ještě nemá ani ty dramy dostávané, teraz dole ještě je chytěný chudá Crit, který si sice zahodil do Shadow Realmu, ale ten ho nezachrání. Ten AOV damage, který tam oni mají, ten je úplně brutální. Pro Artura, on tam byl skrytem a že sice se dostal do stromu a není v ohrožení, ale čeká ještě asi 20 vteřin na TPčko. Už ztrácí spoustu času, takže je trošku smutné pro něj teda. On tam bude pravděpodobně teda čekat na tu další waveku a možno ji pojde vyfarmit rovnou a potom bude portit asi domů. On to teoreticky má Hound, keby náhodou chceli fightit, ale tam je problém, že myslím, že teraz EG nechcou fightit. Oni teraz by najradšej nefightili vůbec, až kým nebudu mít nějaké to rádlo, ale King Gaming jich pravděpodobně nechají dole si pušnou ještě k tomu aj tu šrajnu úplně za free. Pozrieme, čo má ten troll, ten má dokončené celé psycho, dalších 1600 goldů, pravděpodobně pojde další to BKBčko, no, možno uvidíme, možno zvolí něco jiné. Diffuse nakonec, ok. Pak BKB nepotřebuje. BKB se nepotřebuje, no.
A potřebuje... A... jako... backupu jako není špatné, ale není tady úplně must have. To není úplně no, to je pravda. Teraz dole ale rozjezd právě na chudáka Artura, ten dostal úplně full kombičko, ale stíhol vyhodit ten blade mail, který stíhol zabil Kaku. Chudák Kaka to možno skoro pocítil, ale každopádně Artur pravděpodobně bude muset buybackovat, bude mať Hound ready a vyzerá to, že by mohli zabiť Lešraka predtým, ako stíhne odsičo iné dať Doom. Nakonec popli na Shadowfinda, toto je fight, ktorý EG môžu získať, pretože teraz tam ten Shadowfind nemá čo spraviť. Willowist to tam ešte síce drží a Old Chicken sa snaží vyhnať EG ďaleko od tých svojich korov, ktoré sú vzadu. Veľmi low SF-ko už padá, Crit tam takisto získal 1080 goldov. A budu pokračovat na to, Kaka by mal umřet a na ten jeden dagger šipka nakonec cítě toho kotla netrafí, ale EG konečně našli ten fight, na který tak dlouho čakali. Ještě Artisy si tady nejspíš veme ten kill, ne, nakonec mail. No, další obrovský kill, který si zase sebral Crit, no, místo nějakého z jeho kóru. Ty jsi to říkal 1080 goldů, tyjo, 1080 goldů, ouch, no. Já ve škole to teda fakt sebral Kry, že to nebral třeba Artur. Jo, by to tomu rádlu bylo to přiblížilo ohromně. Ale zase na druhou stranu, teď si myslím, EG vůbec neřeší ty goldy a jsou rádi, že si prodloužili čas a pro bracketu. Protože tohle jim dalo obrovskou šanci na to ještě s tou hrou něco udělat. Že jeden, dva takové nějaké teamfighty by jim mohly klidně přetočit celou tu hru. No tak, je to stále 16 lead pre Keen, ale bola to taká iskrička nádeje teraz momentálne pre tento NA team. A Artur by chcel samozrejme dostávať to rádlo, ale vyzerá to, že King Gaming nechce úplne zastaviť, majú tam smoke pripravený za tým SF-kom, oni vedia, že ten Doom nebude ešte 57 sekúnd ready a tým pádom to SF-ko tam teraz bude môcť využiť ten svoj holý loket, dokonca bude mať za chvíľku aj level 15, kde sa často bere tá presence aura na budovy, tým pádom ten push bude ešte efektívnejší. No a už idú na ten high ground, vyzerá to, že tam sú už popnuté aj dekty, Kaka tam skáče agresívne na fly a fly dostáva 3/4 HPček, úplne zafri, ale nakoniec to ešte celé prežíva. Pekný stuník tam momentálne, Esforta nám takisto povedal, Kaka padne ako prvý Terrorize, ktorý trafil dvojicu v pozadí King Gaming. Old Chicken bude musieť tým pádom možno utekať preč, že tam stále ten Shadow Fiend, ktorý toho do nich ešte môže otočiť a prichádza tam Rodovato, Split Earth a S4 padne ako prvý do strany EG, má buyback. Čiže ho zbytečně grilli, proč jste báze vůbec vylízali, to jako ten jeho zabili, to je cool, ale potom už neměli moc šanci na to, aby něco udělali, to. No a chudák. Spektra, ještě bys měl dávat pozor, další stůl dokonce ani přichází. Maledik tam ale teraz je stále na tom Shadowfiendovi, by the way, takže to by teraz teoreticky EG ještě mohli zvládnout, protože tam přišel S4 znova, který se musel buybacknout, ale to kotloučko to tam chytilo úplně nádherně, oni se do něho všetci musí otočit, nakonec zostihli fokusovat, ale Old Eleven chce zabít právě tu Miranu, která je tam chytěna v té backlinte, přišel tam dokonce už i Hound a na druhé straně za Artur snaží získat aspoň nějaké ty killy. King Gaming ale začínají být celku low, ale stále ještě drží a z tohto celého fightu nakonec padne akurát iba Dark Willow, která se instantně buybackuje poko a pokračuje nám to ďalej? To SF-ko hlavně přežilo, já nechápu, jak toto SF-ko přežilo. Tam minimálně třikrát jsem si myslel, že už je mrtvé a už jsem šel kamerou někam dopryč, ale to SF-ko pokaždé nějak přežilo. To je dost neuvěřitelné. Zkouší rozjít toho trola, ale ten se tam běhá, to jak na prvního máje a nemá vůbec spojení. Že by se tam kolem něco dělo, ten je dobře teď zainicioval. Co budou možná King Gaming muset trošičku stahovat, tam běhá ještě mezi nimi ta káska, tahle Devarda nebude dobrá. Táhle Devarda je dost ničemu. Tá úplně moc toho znamená nebude, ale ten Doom bude problém, teraz tam přišel prekný Terrorize, který naštěstí myslím, že zachránila je S4, ale Kaka padne tým pádom. Od tam 34 sekund neuvidíme, King Gaming budu muset fightit bez něho, on se samozřejmě ještě teraz nemůže ani buybackovat, nemá na to goldy. Vyzerá to, že King Gaming ale chcú ještě prešrovat ďalej a chcú získat ten Milirax, ten má iba 500 HPček přece len, ale nakonec. Nakoniec budú hrať disciplinovanie a budú to backovať. Na tej 15-ke už tam má fakt to SF-ko, presence aura, effects buildings, takže ten push od nich je fakt úplne huge. Spectra nakoniec urobila húdku, by the way, takže Artur nechce ani to rádlo tak skoro a nakoniec tu kotl je chytený, dal tam pekný blinding light, ktorý by mu mohol získať trošičku času ešte Arcane Rune, ktorá určite toho SF-ko poteší, ale ďalší kill z toho EG mať nebudú. No, hele, furt... Není to ideální, ale to nějak jakoby protahují tu hru, jo. Přišli nakonec o věž, v vozovkách jenom o tu věž, jo. Takže není to ještě konec světa, ještě neodepisujme, ještě pojďme se koukat na další, protože, hele, invis od podmy,
budou chtít kontestovat toho Roshana. Bohužel Kryt teda nemá Terrorize, tak tím by to mohlo rozhodnout úplně, ale... nakonec se jim aspoň povede odložit pro Keep Gaming toho Roshe. Takže zase, kupují spoustu času. Terrorize už je na cooldowně. Takisto Doom, každou chvilku už bude, jedna sekunda je tam. Doom je ready, nemá sice ještě stále Blink, má aspoň, ale ty dramy, které tam může použít, nabehnu tam velmi rychlo. Hound budu mať za 5 sekund takisto, takže EG. Okrem toho Invizu budu mať všetko na to, aby tam teraz skúsili další fight vyhrať a trošku si skúsiť ešte predlžiť, presne ako si hovoril predtým. Ten pobyt v upper brackete, ale King Gaming nezastavujú s tým ich prešrom, chcú sa presunúť už tomu Roshanovi a chcú si ho získať na svoju stranu, tam už nečaká nielen ten Aegis, ale práve ten Cheese, už to Roshana rozbiehajú a EG budú chcieť určite fajtiť. Šípka, ktorá odhalila akurát, že ten Roshan má už iba tretinu HPček, ale zasa znova tá jedna šípka stačila na to, aby Keen bekli z toho rošpitu. Tam ještě dává svůj Spectral Dagger, ale je to jenom scoutování. Tohle... Rád bych řekl, že to trošku favorizuje EG, protože se prodlužuje ta hra, jo, ale na druhou stranu EG nic nedělají. Oni jenom stojí a ani nefarmí, což samozřejmě nefarmí ani King Gaming, ale ti vedou 18 000, takže ti teoreticky ani farmy nepotřebují na nějaký čas. No já si myslím, že teraz ale Arthur mohl farmit na těch jiných linkách a pomocou toho Huntu potom mohli jít do toho fightu, protože ale oni, problém, že oni tam potřebují toho Spectral Daggery a aby to tam aspoň nějak jako získali ten vision na to a kedy tam chcou fightit, teraz tam přichází šipka, která chytá Olčík na to, to může být šipka, na kterou EG čakali, S4 tam už nabehl do nich, zatím nevyhodil Doom na ani jeden target, ale Kaka je tam zatím chytěný, SF-ko tam teraz naznačuje aspoň účko a vyzerá, že vyhnal EG dostatečně daleko na to, aby ochránili chudáka Olčík, na který tam dostal takovou zbludilou šipku a ten Roshan by mal každou chvilku padnout, Aegis získává Olčík a Cheese si zobere Shadow Fiend, to bude pre EG teraz pravdepodobne úplný disaster. Arty sa snažil odportiť domov a našiel ho tam Old Chicken. Arthur síce dostane aspoň ten invis, ale toto bude pre neho podľa mňa jeden z posledných fightov a upper bracket, nakoniec si ho popnúť ešte tú ultimátku, je tam pekný Terrorize, ktorý chytil viac menej celý tým King Gaming. S4 tam čaká vzadu, Doom nakoniec našiel práve na Shadow Fienda a ten by mohol byť burstnutý práve krytovým damageom, neskutočný damage, ktorý tam kryt nakoniec dal. SF-ko síce padá, ale Old Eleven spoločne s týmom King Gaming to tam idú celé vyčistiť. Traja mŕtvy momentálne od EG a to už sa musel Witch Doctor chudák buybackovať. To bylo od Artura hodne špatné. Já bych nerad hejtil, ale to TPčko tam bylo úplne hodne vloženo. Musel ho potom ešte přerušovat, že ztratil spoustu času tak nějak ničemu a to, že ho byli schopni rozjet a zabít. King Gaming možná právě prohrálo i hru nakonec. No. On nemá ani buyback, on by nemal ani goldy, ale nemá ještě 20 sekund ani buyback Arthur, takže si myslím, že toto bude ende šlus, protože Keen Gaming nielenže prekvapili Liquidova, zhodili ich do loser bracketu, potom Liquidy vypadli, ale tentokrát zhodia do loser bracketu takisto aj EG, pretože už majú mega creepy up a tá čínska dominance, o ktorej som hovoril viac menej už tieto dva dni, tak tá čínska dominance prosím pekne prichádza. Tri týmy v upper brackete sú čínske. A o tom poslednom sa dozvieme tej ďalšej sérii, každopádne teraz King Gaming jednoznačne vyhrávajú, Old Eleven už tam dokonca aj vyhadzuje nejaké tie itemy, aby dostal trošku viac many z tej čakry, ale už to pôjdu ukončiť, Mirana je mŕtvá, Poco a toto je Last Stand od EG. Oni to ešte skúší bojovať, dobrý Terrorize, tak nakrák na to SF-ko, ale troll mezi tým tam ničí úplne S4 a Arthur je tam uprostřed absolutního masakru, co bude muset ještě buybackovat na to, aby tam něco ještě udělal. On se to zkouší dojít proti King Gaming, ale Dubis toho už je na GG. To je konec, toto už bude určitě GG, Arthur to koluje jako prvý a King Gaming vyhrávajú túto sériu 2-1, prosím pekne, po celkom veľkom surprize a ja som milo prekvapený, že toľko surprizov nám tu prináša viac menej tento Dream League Season 11. Pekne pokud. Otázka je... Ja sa idem rýchlo vychcať, tak nám to zhrň rýchlo. Ja sa musím rýchlo vychcať. Vieš, prosím te. Otázka je, jestli tohle pro EG nedopadlo vlastne dobře, paradoxně, protože EG jsou známí tím, že jejich domovem je lower bracket a s tama oni dělají ty své ohromné rany napříč turnajem. Takže možná pro EG je to vlastně nakonec dobře, že vypadli hned na začátku, aby si mohli
lower bracket užít, poučit se ze svých chyb a vyhrát cokoliv dalšího a potenciálně třeba i další turnaj, protože nebo tenhle turnaj, protože je nutno připomenout, že opravdu padají pouze do lower bracket, nevypadly, takže nic pro ně nekončí. Stále nutno připomenout, že to je jeden z nejlepších týmů, co momentálně na pro scéně funguje. Takže pro ně to rozhodně není konec a mají velkou šanci na to ještě stále vyhrát. Že nenechme se tímhle zastínit, zaslepit a třeba ještě EG něco předvedou. Každopádně pro King Gaming je to obrovský úspěch, že jak jsem říkal doteď, v té sezóně to nepředvedli zas tak moc. Konec zátvorky. Na jich jsme po minorech a dívejte na to, najednou vyřadili v podstatě Liquid nebo poslali do lower bracketu, tak už říkal Cirka, ať poslali do lower bracketu EG a jdou dál. A utkají se s někým z dvojice Virtus.pro Fnatic, což vlastně měla být ta hra teď. Která nevím,